My tady vítáme startovní číslo 75. Tady je to trošku přehozené, to startovní pozadí, kde se nám zatouhovala přihláška Romana Stromčí.
kapka třídy N do 2 litrů. Roman Trubčík i Petr Měrka budou muset ven z auta, protože to byly připraveny poháry. Gratulace z vrchou ředitele soutěže. Samozřejmě i šampaňský taky. No a můj mikrofon, takže vítejte v cíli. Astra zpátky na trati a zpátky na bedně. Astra funguje dobře. Díky bohu i to počasí nám vyšlo, nemáme rádi. Dešť. Dobré tratě, na všechno. Tady jsou rychlý tratě, ty vám sedí, že jo? Vy držíte rámky na podlaze. Jo, rychle jsou dobré, akorát málo šotoliny. Nedobře se bude ani předvést. Tak někteří si tu šotolinu zařazovali dobrovolně. No, někteří jo, ale tak bohužel, no. To je na vás, pak byste zase nevyhrál, když se za vám oprášilo. No to asi ne, no, že jsme museli jít rovnou stopu, tak asi to tam nějak proto vyšlo, no. To byl Roman Stroužík, který spolu s Petrem Měrkou vyhrál třídu N do 2 litrů. Jedna z parádních tříd našeho rallyového šampionátu. Gratulace a díky za to, že jste přijeli. Děkuju. Loučíme se s Romanem Stroužíkem a zvu na cílovou rampu startovní číslo 48 posádku Robert Čalou, Jiří Skořepa a její